Ahoj SL Army, vítám vás u nového videa. Dneska máme přelom července a srpna a tak je na čase vydat video longshoty na top 5 lig, vlastně možná tam bude i 6 lig plus Liga mistrů. Hodně si o to video říkáte, protože z nějakých záhadných důvodů se mi longshoty v posledních letech hodně dařej. Ještě na začátek, pro ty, co nevědí, co je longshot, tak je to vlastně sázka na celou sezónu, sázíme prostě dopředu nějaký typy, který je to vlastně investice na rok. Jo? Pro někoho to přijde sázka na strašně dlouho, ale spoustu z vás máte spoření do důchodu, penzíka a tak dále a tam to neřešíte. Takže i tady ta sázka na vlastně ani ne necelý rok, zhruba 3/4 roku, není to tak dlouho a jsou tam kolikrát velmi zajímavý kurzy. Z minulosti se můžu pochlubit třeba v NHL 120 kurz na Vegas, který jsem už před finále mohl krásně jistit. Loni Liverpool Liga mistrů 12 kurz, předloni Juventus 19 kurz, co jsem zase ve finále proti Realu už jistil. A takhle jsem těch sázek měl několik s hodně pěknýma kurzama a ačkoliv tomu nepřidávám před sezónou nikdy žádnou váhu, žádnou zdlouhavou analýzu, tak se mi prostě docela daří tady ty velký kurzy natrefovat. A tak se podíváme i co tam bookmakeri vypsali na následující sezónu a pojďme se do toho pustit. Začneme naší domácí ligou, tam už teda mám 3 týdny vsazeno, protože to je jediná liga, která už se rozjela a asi ze streamu už víte, že nejvíc tady favorizuju obhajobu Slavie. V kurzu 1.60, myslím si, že Sparta na tom není dobře, Plzeň taky, myslím si, že Plzeň má šanci se dostat do Evropské ligy a nebude jí moc, nebo nemá prostě 2.11 jako Slávy, aby to mohli točit a budou v lize ztrácet body, navíc mě úplně nepřesvědčují svým fotbalem jako Slávy, která i když utrpěla nějaký ztráty, tak si myslím, že na vítězství pořád v naší lize to bude stačit. A kurz 1.60 jsem prostě vzal a vlastně to snad skoro nejmenší kurz, co tu dneska máme a napálil jsem ho tam. Co se týče anglické ligy, tak tady nemám vyloženě vsazenýho vítěze. Kurz na Manchester City byl tuším 1.4 nebo tak nějak, prostě nic moc, žádný zázrak, na Liverpool 3.30 a dál už jsem se ani nedíval. Pro mě jsou tady ty dva jasný favoriti. Možná bych ještě lehce zauvažoval o Tottenhamu, ale na ten jsem tady vybral jinou sázku, kterou za chvíli zmíním. Ale co se týče Manchesteru City a Liverpoolu, viděli jsme letošní sezónu, rekordní počet bodů, prostě proháněli se až do posledního kola, fantastický výsledky a letos očekávám opět boj mezi tady těma dvouma celkama. Ovšem myslím si, že by si mohli prohodit role a Liverpool teďka úplně víc na ligu, protože ligu mistrů vyhrál, ty hráči si to získali a víte, jak to je, většinou pak vždycky trošku spadne ta motivace, když jsi to jednou osahal, ne každý jako Real Madrid, který to vyhraje 3x za sebou. A proto čekám, že Liverpool víc přepne na tu ligu, po který fanoušci už 30 let touží a teďka by to přesně po 30 letech mohlo znova vyjít. Takže když už bych musel někoho na ten tiket dá, tak dám spíš Liverpool, má i lepší kurz 3.30, ovšem zase nemají tak široký kádr jako Manchester City. Ve prospěchy ale hovoří, že Liverpool neudělal téměř žádný změny, udržel dobře manšaft a to je vždycky výhoda, Manchester City tam musel nějaký změny udělat, byly nějaký odchody, takže přivedli i nový hráče, kteří tam zase musí zapracovat a to taky někdy může prostě trvat a ne úplně klapat. Ale prostě Manchester City má 2 top 11, což prostě Liverpool nemá. Liverpool, když se někdo zraní, tak na té lavice prostě nikdo není a je to asi největší slabina Liverpoolu. Ovšem už jsem vám taky na streamu říkal, že Liverpool na to i spolíhá. Oni mají nejlíp nebo geniálně udělaný přestupy. Oni se dívají do celé historie toho hráče dopodrobna při zdravotní prohlídce. Každý hráč, co tam přestoupí, tak je tak podrobně přezkoumaný, že oni vědí, že ty hráči prostě nejsou náchylní ke zranění. Není to jako Arsenal a podobný týmy, který mají rok co rok prostě 10-12 hráčů i na jednou zraněných, to u Liverpoolu prostě není a nikdy nebude a proto spolíhali na to, že trojice Salah, Firmino, Mané jim nikdy nevypadne a není potřeba náhrada a taky se jim to celou sezónu dařilo. Proto věřím, že se jim to může klidně povíst i další sezónu a ta náhrada
není tak nutná, protože tohle téma je opravdu geniálně udělaný. Avšak 3.30 taky není nějaký úplný zázrak, proto co bych si zvolil nejvíc v anglické lize, tak je podsázka Tottenham versus Arsenal na Tottenham. 1.50 je pro mě skoro takovou v úvozovkách tutovkou, když to slovo nemám rád, tak prostě Arsenal je dle mě v rozkladu, chybí totálně obrana a vůbec nějaký ambice toho klubu, ten tým už je úplně v prdeli, s prominutím řečeno, ale prostě nejsou tam vůbec žádný ambice, aby se po těch hráčích něco chtělo, aby podle toho byly dělaný přestupy a tak dále, a nebejt tak skvělýho kouče, tak už Arsenal je dávno ještě níž, než na tom teďka byl. A Tottenham naopak kádr drží, myslím si, že tam už nějaký větší rozklad nedojde, podepsal jen Ndombeleho, takže já věřím, že Tottenham určitě bude před Arsenálem a kurz 1 pade pro mě má hodnotu a na svůj tiket ho určitě dám. A pak bych ještě u Anglie zůstal na střelce, i když to je prostě jeden z největších risků, co můžete vlastně před sezónou dávat, protože nikdy nevíte, kdy se ten hráč zraní. Jo, u těch týmů tak tam prostě můžete předpokládat, jak ta sezóna půjde. Ale sázka přímo na střelce je vždycky hodně velký risk, ale i s tím se dá kalkulovat, a když se podíváme, jaký hráči jsou mezi favoritama, tak trojlístek Salah, Mané, Firmino bych prostě vyškrt jenom z toho důvodu, že jsou prostě tři a oni se o ty branky vždycky v Liverpoolu dělej. Jsou tam prostě takovýhle tři super strikeři a každý z nich dá třeba 15 branek, ale prostě berou si je v úzovkách navzájem. Manchester City, jasný favorit Aguero, ale myslím si, že Aguero přijde nějaký zranění. Je docela to, je to náchylný hráč na zranění a myslím si, že neodehraje celou sezónu, a snažím se s tím trochu kalkulovat, proto bych ho tam taky jako číslo jedna nezvolil. A zbývají mi tady poslední dvě jména, nebo vlastně tři, ale Lukaku a nebudu počítat, myslím si, že za pár dnů odejde do série A. Takže je tady Auba z Arsenálu, který si myslím, že gólu dá hodně, ale prostě potřebuje taky větší podporu, aby ten Arsenál prostě měl větší ambice, aby mohli dávat spoustu branek, a jemu věřím, dal bych ho na mezi první dvě místa, ale na úplně první místo zvolím Harryho Kanea, 5 kurz, pro mě velký favorit. Tottenham spolíhá vždycky jenom na něj, je to jeden z nejlepších hráčů Premier League, který si bude chtít určitě připravit skvěle na Euro, a když se mu právě to zranění vyhne, tak 5 kurz pro mě má hodnotu a myslím si, že by střelce měl zvítězit. Přejdeme na německou ligu, Bundesliga, klasika, vybírá se pouze mezi Bayern Dortmund, Bayern kurz 1.20, Dortmund 5.50. Už tady toho pohledu pro mě není o čem a určitě na svůj tiket zvolím Dortmund 5.50. Oba týmy procházejí velkýma změnama. U Bayernu je to nutný, u Dortmundu jsou na to zvyklí, tam je to rok co rok, prostě dobrý hráči jdou pryč, zalepí se to někým a prostě Dortmund je na tohleto zvyklý každý rok a i přesto každý rok dokáže aspoň nějakou část té ligy o ten titul bojovat. Vy sloni, víte, jaký obrovský náskok měli po vlastně zimní části, i když ho nakonec promrhali, tak si myslím, že Dortmund ty změny prostě zvládne líp. Bayern, pořád bych čekal větší posílení od Bayernu a Bayern mi pořád nepřijde tak silnej a tak dominantní, aby na něj byl prostě kurz 1.20. To se na mě nezlobte, no, to na, jako na svůj tiket na longshot určitě nedám. A naopak posily Dortmundu se mi velice líbí a myslím si, že když trenér najde správnou chemii a dobře rozloží úkoly hráčům, tak kurz 5.50 zní velice, ale velice lákavě. A já si ho určitě zkusím, takže kdo chce, ať se sveze se mnou. Italská série A, tak tady asi nikoho nepřekvapím, ale asi jako většina z vás určitě favorizuju Juventus a favorizuju ho tak hodně, že se nebojím ho dát i za kurz 1.40. Tady už těch 1.40 pro mě má logiku a smysl, ne jako Bayern za 1.20. Myslím si, že tam není konkurence, když se podíváme na ostatní celky, taky spoustu změn, Inter Milan, AC Milan, Neapol už je v úpadku dle mě, AS Řím, takže tam čekám velký souboj o druhý až třeba 6. 7. místo, na to se moc těším na tuhletu sezónu, ale o čelo je podle mě jasně předem postaráno. Ale abych nedal pouze Juventus za 1.40, i když tady bych čekal mnohem menší kurz a 1.40 mi pořád přijde docela zajímavý, když se to spojí třeba zrovna s tím Tottenhamem 1.50, tak už vám vyjde hezký kurz.
a přidám tady jednu sázku s velkým kurzem, která se určitě vyplatí a stojí za to zkusit. Vypsali na, konkrétně na tipáči 25 kurz, že Juventus neprohraje v lize jediný zápas. Což si myslím, že je určitě reálný. Mají prostě na to manšaft, nemají právě, jak jsem zmiňoval, tak velkou konkurenci v té lize. A ten tým tam určitě na to má. Takže když budou chtít 25 kurz, je určitě víc než zajímavý. To znamená, kdybychom to sázeli každý rok, tak věřte mi, že jednu z následujících 24 sezon určitě bez porážky vyhraju. Takže tohle je asi nejzajímavější kurz, co jsem tam našel a hodně štěstí všem. Španělská La Liga je klasicky taky mezi třema celkama, možná podle Bookies spíš mezi dvouma, Barcelona a Real. Barcelona je největší kurzový favorit, ovšem myslím si, že nemusí to taky Barce úplně vyjít a za ten kurz si prostě na svůj tiket nedám. Těch změn je tam hodně, ten přetlak v záloze je obrovský a ještě uvidíme, co se teda v následujících dnech bude dít, jestli přijde Neymar nebo ne, ale nemusí to tam dělat prostě takovou dobrotu a to, že je tam až takový přetlak, je tam 8 nebo snad 9 záložníků, který reálně můžou opravdu hrát v základu, to je prostě na 3 posty opravdu moc. Naopak vidím tam i nějaký slabiny, který pořád Barcelona nemá dořešený. Real Madrid, obrovská přestavba po loňský tragický sezóně, ovšem i Real má svý vrásky, vidíme to teďka v přípravě. Není tam prostě čistý vzduch, situace okolo Bale'a, Chamese a dalších, tak prostě není, jestli přijde Pogba nebo ne, tak prostě to tam není taky úplně v pohodě. A ani na Real bych to nedal, navíc ty týmy vždycky to nějakou dobu trvá, než se to sehraje, právě je to v té přípravě i vidět, takže si myslím, že tam Real nebo na začátku ligy může určitě nějaký body postrácet, který na konci toho zúčtování můžou být znát. No a tak z toho plyne, že na svůj tiket umístím kurz 17 na Atletico Madrid, který je tady úplně v pozadí, nikdo ho nefavorizuje, protože odešel Griezmann a Godín, dvě opory, ale podle mě to jsou už opory, který museli prostě odejít. Godín už je starý, i když je pořád skvělej, tak museli už ho prostě něčím nahradit. Griezmann taky pomalu mi přišlo, že takový vyčpělej, potřebuje novou výzvu, právě tu Barcelonu. A už to od něj nebylo ono. Naopak ty posily, co Atletico získalo, tak jsou konečně po dlouhý době podle mě docela na úrovni. Atletico za posledních třeba 10 let má podle mě úplně nejhorší přestupy, co si budeme povídat, těch kroků, co bylo úplně vedle a za přehnaný peníze je opravdu mnoho a Atletico opravdu značím jako nejhorší přestupový tým, ale letos si myslím, že to taková tragédie není a ty posty mohly zalepit nebo zalepili je dobře, teď jde o to, jestli se ty hráči chytnou, ale pod tak zkušeným trenérem, který umí vyhecovat a dostat maximum úplně z každého, tak mě prostě kurz 17 láká. Jo? Já si nebudu hrát 1-5 nebo kolik tam je na Barcelonu a 2-30 Real. Tady je obrovský rozdíl a to Atletico právě tím, jak bude ve stínu i před médiama a tak je obrovský tlak na Barsu a Real, kde jsou velký příchody, tak Atletico mě prostě láká. A myslím si, že si může připsat 11. titul na posledu v roce 2014 a teď po 6 letech by klidně mohli znova udeřit. Francouzská liga, tak ta nám kurzově moc zajímavé věci nenabízí. Střelci vypsaný aktuálně ještě nejsou. Na výhru PSG najdete kurz 1.08 a to já bych si určitě nevsadil. Všichni vidíme, jaký jsou teďka v PSG hádky, jaká je tam atmosféra, není to tam prostě taky úplně zdravý a kurz je úplně mizerný, úplně o ničem, takže by klidně po zase nějaký nadvádě mohl přijít nějaký překvápko. Na druhém místě je Lyon s kurzem 15 a třetí Marseille 30, potom Monaco 35. Přiznám se, že situaci ohledně Marseille a Monaka tolik nesleduju, nevidím je v přípravě, neznám dopodrobna teďka jejich přestupovou politiku, takže nebudu soudit. Lyon je s kurzem 15 možná asi nejvíc zajímavý, ale i tak. Lyon taky utrpěl nějaký ztráty, odešel Dombele, odešel Fekir, Depay možná taky ještě půjde pryč, uvidíme, když teďka se budou snažit asi nejvíc udržet.
Takže i v Lyonu je prostě hodně těch změn a tady asi nevsadím vůbec nic. Kdyby ten Lyon o ty hráče nepřišel, tak to není určitě líp. 15 kurz zajímavý a myslím si, že by to PSG tam mohl dneska nebo tuhle tu sezónu někdo s nima vydržet, aspoň třeba do prosince s nima držet krok, ale na ten Lyon to nedám, takže vlastně ve francouzské lize nevybírám vůbec nic. Pokud máte větší znalosti a víc sledujete Marseille, Monaco a další, tak třeba tohle to budou pro vás zajímavý kurzy. No a na závěr, jako bonus sem přidám Champions League, což je asi úplně nejvíc těžký typovat takhle před sezónou, protože sezóna ani nezačala, my máme určovat, kdo vyhraje poslední zápas někdy na konci května, ale pojďme se na to podívat trošku zajímavějiš. Já jsem zvolil takovou sázku, která v podstatě vyplývá z toho, že sázím tři celky, protože vybrat pouze jeden je fakt těžký, takže vybral jsem tři celky, přičemž když u nich chytře přes kalkulačku rozložíte vklady, tak vlastně vám vyjde kurz přes 3 nebo přes 4, pokud si pamatuju, a to se podle mě hodně vyplatí. Abych to ještě úplně upřesnil a neměli jste v tom zmatek. Já na svůj tiket umístím Manchester City 5.20. Věřím, že City mají na to určitě kvalitu a Guardiola teďka bude mít určitě za cíl to vyhrát, protože to slíbil a pomalu už přetahuje, aby ty nejvyšší ambice tam byly naplněný. Barcelona, kurz 7, myslím si, že i Barca, když najde prostě v týmu dobrou náladu, tak může mít, nebo je určitě o dost silnější než loni a věřím, že by se mohla vrátit na trůn. A třetí bych přidal Juventus, kurz 12, který má prostě vůcovský hráče, který jsou zvyklí vyhrávat, ať už to je zpátky Buffon, je tam Chiellini, je tam Ronaldo a tak dále. Takže tady ty tři týmy, když dáte každý zvlášť a dáte přiměřený tomu ty vklady, nesmíte dát na každý zápas stejný vklad, ale logicky nejvyšší vklad na nejmenší kurz a potom to snižovat právě dle toho kurzu, tak vám vlastně ve výsledku vyjde hodnota, že ať vyjde ten nebo ten, tak máte něco přes 3 nebo 4 kurz. To znamená, vy vlastně sázíte v úvozovkách řečeno 4 kurz, v kterým je obsaženo Ligu mistrů vyhraje Manchester City, nebo Barcelona, nebo Juventus. A teďka, když byste měli dát protisázku, tak těch týmů, který by to jinak měli vyhrát a vzít vám to, tak podle mě moc není. Bayernu nevěřím, PSG taky ne. Atletico na vítězství Champions League taky podle mě není úplnej favorit. Tottenham, že by zopakoval pohádku z loňska, taky úplně nevěřím. Liverpool má na to obhájit, určitě, ale Liga mistrů se obhajuje tak těžce, že to, co jsme viděli teď u Realu, zase třeba 20 let nemusíme vidět. A nikdo jiný tam podle mě není. Takže když máte 4 kurz na 3 takhle top týmy, tak to určitě stojí za to. A to mi tady vyšlo jako nejvíc, jakoby value plán. Tak a to by bylo pro toto video všechno. Já vám děkuju za zhlídnutí. Určitě video podpořte lajkem a napište mi do komentářů vaše favority na všechny tady ty dané ligy, co jsem zmínil, a schválně si projdu, co vysázíte, jestli jsme se v něčem shodli nebo jste našli ještě něco zajímavějšího, co mi uniklo. Takže dejte like, napište komentář, mějte se, jak jen chcete, a čágo.